Čus bus, tady Bertus, vítejte u dalšího pokračování ze hry SnowRunner. Dneska tady mám další pokračování z průzkumu nového módu, nové mapy. Kodar Desert. Dáme si desert, no, takže. Jdu vysvobodit tady toho autáka. Já jsem to chcípnul, ne? No jasně. Jdu ho vrátit zpátky na kola, když ho prostě se mu nechce vůbec samotnýmu. Na tu rozhlednu se vykašlu, protože bych to musel zase celý objíždět a doví, jak bych se tam dostal, i když ono by to možná šlo, hele. Hele, čeče, já to asi ještě zkusím z tyhle ty strany, přeci jenom byl by blbý to vynechat. Takže já zatím si jedu dolů. Palivo nějaký mám, já asi vycucnu tady z tohle něco. Teď už tam mám řidiče, tady to nějak zlobilo, jak to bylo na čumáku stálo, tak někdy tam řidič byl, někdy ne. Takže dotankovat a zvor na to kopnout do Jarina. Myslím, že půjde opravit, ale to zase. Ale zavěšení jenom z půlky poškozený. Tady to zase tak netrpí, takže já to zkusím z druhé strany. No, tady je místo na nakládání dlouhých klád. A já to teda zkusím tady tou úžlabinou, škoda, že mě to netrklo dřív, když jsem sem přijížděl, hod jsem nevěděl, kde to přesně je. Nějak jsem to nestudoval, takže teď bych tam snad mohl vyjet, no, že teda uvidím. Ježiši, teď zase tady zůstanu viset na tomhle tom, jo. Čekej. Takže tudy, to bude lepší. Pak se stejně musím vrátit zase pro ten přenosný radar, ten, no víte jaký, že jo, na přívěsu. Koukám, že jsem si aktivoval minule tu misi, ale kdo ví, kdy se k tomu dostanu. No, když co, uděláme to takhle, ať mě tady furt neřadíš do kopce a myslím, že teď bych se tam snad mohl vyškrábat, ne? Sakra, tady vadí ten šutr, momentík. Tady vadí ten kámen, takže já to radši mu tady mezi stromy. Hlavně zase tady nedělej nějakou stojku nebo svíčku nebo roznožku. Že to bude asi horší, zase takový blbý místo na to vyjetí. No, kurva drát. Super, hele, už jsem celkem blízko, jen, jak říkám, to nepřevrhni, vole. Ježiš, oni to dají takhle na hranu. Takovou hranu, stůj. Co vej? Super, vyhlídková věž otevřená, tak se mrknem po okolí, no co nám to ukáže? Poušť. Pěknou, krásnou, členitou. Tamhle to je daleko, tamhle čeká ten Arktik s tím přívěsem. Dojde na něj, neboj, dojde na něj, tak. A já to... Teď teda se mě tady ukazuje tadyhle to místo. Tak já ti nevím, jestli to nevím, tadyhle vrchem. Ještě já bych potřeboval ten přívěs, takže já stejně musím zpátky dolů se nějak dokutálet. Bude zajímavý, počkej, já si tam hodím značku, abych viděl, kam musím. Já musím sem. Já musím tamhle. Jo. No. Tak já to zkusím. Tady má, tudy má. Už on je takový zrovna. Ne, dvakrát stabilní tohle auto. Šesti kolama by člověk řekl, že
Přijde ledacos, ale není tomu tak. No, tak tady asi bude mále cudy, co? Tady to vidím celkem blbě. Tady bych to asi neměl riskovat, takže já to vemu zase zpátky dolů. No a už se válím, vole. Kutululu. Prdele. To prdele. Navíják není kde upevnit. No tak super teda. Ty vole. No. Tak to je bezva. Tak kde pak to autíčko mám? Já už ho vidím. Tamhle je. Jestli se tam vyhrabu, že? Protože na těch kamenech to klouže. Hele, já to zkusím takhle. Ani houby. Ani houby s octem. Když to vemu takhle. Jo, hele, takhle by to mohlo jít výborně. No jo, tak bez vysvobozování to teď teda tady na tom útesu nejde prostě. Takže hubsky na kola. Dobrý vždycky, jak se to zastaví, takhle jak to odpřáhnu. Tebe nechám tady, můžeš se kochat výhledem. Především vypnout motor, vyměnit auto, skočím do Jarina, no a co teď teda, no musím se tady otočit, tak abych se nepřevrátil, pokud možno. A dojet si teda pro ten přívěs, takže já si myslím, že by to mohlo být tady už bez větších potíží snad. Křáp do nádrže. Jo, to už bych mohl sjet, takže u přívěsu. Nože jsem tady u vleku našeho radárku, křáp opět, že ano. Se ho přitáhnu. Do sebe přitáhnu, počkej, cesta je jak, vole, aha, já budu muset counout, stejně. Jo, ty krávu, ou. To bylo cukrnutí pořádný teda. Tak, potřebuji se odsaď především teda dostat. Dostat do ty neprozkoumané oblasti, do toho města, či co to tam vlastně je. Teď se teda musím podívat, jak je tady cesta. Aha, ona je zase tadyhle dolů. Tady je něco jako mostek. Mrknu, jestli tady něco. Aha. To asi bude lepší po té jakoby cestě, co tady je. Je to teda štreka, koukám. Takže typuju, že tady bych mohl hodit sken. Pak třeba tady. Cirka. Uvidím, jak se to vyto vyobrazí po tom prvním skenování. Hlavně se prosím tě už nepřevrať, protože tady to na zachycení moc není. No, teď se mi tady připlete nějaký strom zlámaný. Borovička nějaká. Palivo mám, to jsem si dotankoval z Vorona, ten tam teda zůstává chudáček, tak pak udělám bezrychlený předsun a bude to. Koupím mu přívěs cisternou a zajedu opravit toho Arktika. Jakmile dokončím průzkum, jo, nejdřív to tady prozkoumám, ať to tady mám odkrytý pěkně. Hele, ten strom přejede, já doufám, že ano. Buď to přejede strom, anebo je doleva, asi zdá se mi. Juk, kuk. Tady to je nějaký, jo. Hele, ty skaliska asi nebudou moc dobrý. Teď mě tam kamera nepustí, abych se na to podíval. Couvat se tu bude blbě. Jo, už je vidím, hele. No tak, no jde o to, že na těch šutrech to klouže, takže aby mě to nestáhlo někde dolů. Ale já radši zpomalím. Má docela problém. Přesně jak jsem očekával, že to bude hrabošit na nich. Jenže musíme táhnout tenhle ten přívěs. Musím.
Ať se mě to pěkně ukáže, jak to tam vypadá. Tady asi doprava typuju, to asi ani jinudy nepůjde. Jo, jedu správně. Jedeme správně, po cestě, ne cestě. Ta je teda, tyjo. Nope! Kurňa. Tak tady jsou naštěstí blízko stromečky. Zaber, zaber, teda ty gumy budou odrbaný, ale. Já přijedu se slejkama, když takhle furt hrabe. No, tamhle vidím, ty vole, tak to je pěkný sešup. No, tak tady je opět velký riziko převrácení. Kor, když mě bude tlačit přívěs. To se mi nelíbí, hele, vůbec, tady to. Ty vole, nope. Fuj, tak to bylo jen tak tak. Hele, tady je nějaká cesta, jo. Neměl jsem jít po ní, haha. Tady je nějaká cesta. Jo, to je tohleto, já měl nějak. Nějak zázračně to tady udělané. Dobrý. Hlavně, že jsem to projel tadyhle z kopce. Teď ještě tohle zase vjet. No jo, ty kamínky tady mě zpomalujou. Chtělo by to nějakýho sběrače, který by mě to tady odházel. Zaber, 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 zaber. Tak. Má cenu to tady skenovat? Já si myslím, že asi ne. Myslím, že to je zbytečný, protože tady stejně nic není. Takže já to nechám až sem. Tady hodím skena na vrchu. Tam to pěkně osonduju. Uvidím, co dál. Doufám, že tam bude něco k dotankování. Aspoň stálo by to za to, no, kdyby tam něco bylo. Nebo nakoupit přívěsu. Když bych to zase si představil moc jednoduše. Tak zaber, zaber, kámo. Hele, zase tady nějaký spadlý strom. No a už mám půlku nádrže. Radar má 2/3 zatím, ale jestli překonám tuhle. Jo, spadlo to výborně. No teda neumím si představit, až tady bude jezdit s nákladňákama. To bude teda maso, sádlo máslo. Tak myslím si, že že pojedou líp než tady tenhle ten vehikl. To byla moucha, musel jsem ji osfouknout. Tak jo, tamhle vidím zatáčku. A blíží se nám večír ještě k tomu. No je to tanec na těch kamenech teda. Stává zabrat. Takhle se nehnu. Zaber. Krucíš. Tady se ani není čeho chytnout. Že opět, když se převrátím, tak mám prostě smůlu. No, nevím, jestli ten přívěs tady vytáhnu, teda.
Zaber. Ty vole, fuj. Spocený už samý prdele. Tak co pak to tady vidím? Hele, už tady něco vidím. Bezva. Bezva, ale je prd vidět, takže si na to dosvítím. Jo. Tak, hele. Sjedu sem. Hodíme sondáž. Pěkně to tady zaradarujem. A pak dám den zase, ať na to je vidět. Oblast by byla oskenována a zase žádný hlášky? Proč pak? Tady je hele Azov, dlouhý robustní přívěs, prototyp průzkumné jednotky. No, tak ty vole, to mě voser. No, tady vidím nějakou helikopotvoru. Žádný úkol, jo. A tady vidím cestu dál. Dva mosty, doufám, že jsou funkční. Támhle, támhle a pak támhle. No, ještě toho je na obětí hodně. Každopádně, teda, se podívám k tomu Azovu. Až dám den. 13 hodin. Tak. Támhle to je neaktivní, koukám, tady 100% by se mělo něco nakládat. Takže já zase budu muset pokouknout po úkolech, ale až to objevím, no. Tady bude čerpačka, podívej. Tady by se mohlo něco nakládat. Po stran. Režimný punkt. Tenhle typ ještě neznám. Ok, tady mají nástavbu servisní. Tady. Kam já chci jet? Moment. Jo, já potřebuji doleva. Ano, potřebuji doleva. I doprava. No. To mě voser, že? Tam je ten Azov. Takže s tím bych daleko nedojel. No jasně. A masakrální přívěs. Objeveno nové auto a nový přívěs. Koukej, už má tažný nachystaný. Vyměnit auto, koukám, skočit do něj můžu. Je v naprostém pořádku a s plnou nádrží. No tak to je krása. Tak a teď se odsaď musím nějak dostat. Já s ním uhnu. Ať mám tady víc místa, jako s tímhle tím by se tady krosilo, jenomže bohužel zase ta malá nádrž, to je prostě o ničem, že ano. Známe to, já to dám tady na ty panely před panelák. Ne, to není panelák, to je cihlák. Hele, zabradlí drží. Vypnout, vyměnit, naskočit a ujet. Proto ty průzkumné jednotky ze mě bude mít radost. I když bych ho mohl tady taky klidně nechat, že jo? A zjít si ten druhý, jenomže dově, jakým je stavu. No tak. Už se otoč. Tak a jdem dolů. Žádný úkoly tady nejsou, člověče. Zatím. To je ta helikoptéra a tamhle je ten prototyp, jo. Tady máme prototypa. A já se ještě si jdu podívat, co je tamhle. Odpojím přívěs. No, doufám, že tady neprorazím gumu. Ježiš. Tady se musí asi blbě přistávat, ne? Máte tady něco tajného? Asi ne, co? Není tady vůbec nic.
Tam mají nějaký boudy, koukám, jestli se to bude převážet. Hele, děravá střecha. Nějak se jim to tady rozpadá. Takže rychle pryč. Rychle pryč odsud. Možná vycucnu si palivo z ty průzkumní jednotky druhý. Palivo tu žádný nemají, to je blbé. Připojit, juknu teda, co v ní je. Objeven přívěst, to je bezvá. Dotankovat. Bezva. Bych mohl dotankovat i do ty druhý, že jo? Tak. I pak prodám a bude to. Jo! Hoho! Pits. Ritzpitz Boon. Jdeme na room. Tady je bunkr nějaký, taky takový nějaký uprejskaný. A. Hele, voda. No nekecej, tady jsem našel dokonce vodu. Já teď musím těma serpentínama dostat se tamhle k tomu majáku. Nebo k té rozhledně teda. No by to šlo možná i tudy, ale... Kdo ví, jak to tam vypadá. Jo, tady budu... Počkej, tady je cesta a tady je cesta slepá. Jo, to je vlastně... Do nikam, jo. Škoda, no. Takže tudy pěkně. Kousíček asfaltky, která nikam nevede, to je celkem pech. No. Jo, teď to jde dobře, asi tím to bude, že to je skopečko, že jo. A tady vidím první most. Doufám, že drží, že to není nějaký na heslo. Co to tam je dole? Tam něco vidím. To vidím tohle až jo. Zdá se. Ale žádnou cisternu tam nevidím. Si tam udělám malý scan, aby se mi to ukázalo. Teď ještě ani nevím, kudy tam vlastně pojedu. Au! Ty vole! Jsem najel na zábradlí úplně. A koukej na to, tady je nějaký zase něco. Já se musím podívat, kde bych to oskenoval. Hele, tady vidím taky cestičku, jo, to je tam k tomu. No. Jo. Tady to asi oskenuju. Nebo počkej. Jo, oskenuju to. Objeve nový cíl mise nějaká. Mise je tamhle, tady je teda co? No není tady nic. Momentálně. Cesta do pouště. Tak já jdu tamhle dolů. Hele, kostelík, že by? Mise a depot.
Nákladní kontejner, válcový plechkový trám, bezvadný. Dá to? Nedá to. Ono to drží a tady ty trámy lítají. Jo, tak tady vidím úkol. Jo, obdelníček nebo čtvrček je skovaný. Co to bude chtít? Nadměrný náklad dvakrát sem dovíst. A kde ho mají? Nevidím ho zatím. Budu muset hledat asi jiným způsobem než takhle. Blbý, no. Takže jdeme dál, koukej. Kabely tady mají. Jak to, že ty ploty držej, sakrýš. No a dojedu k třetímu majáku a to asi bude asi všechno dneska. Je to nějaký důl, jo, tamhle vidím ten kostelíček. Tamhle vstup do dolu asi. Jo, hele, tady něco, jo, to je ono. To je ono. Těžební věž tentokrát. Zahájíme pozorování, co uvidím. Jo, tamhle vstup do dolu podzemního, zříceniny, ptáci, to budou supy asi, co? Na poušti bývají supy. Takže jinak tady, pokud je o úkol, není nic. Takže já teď, abych se vydal kurňa. Tady žádná cesta není. Hele, já zajdu sem a uvidím, jestli tam se nějaká ukáže, abych tam nezůstal někde vyset kolama nahoru nebo do strany. Vidím, jak to tam vypadá, tady to jde pěkně. Škoda, že je tady tolik kamenů. Hopla, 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 psa, hej se, dobran. Dej se. Hele, vidím auto. Autíčko vidím. Někdo tady zapomněl autíčko. Ty svině, jak to, že jsi utekla? Vidím autíčko. A to bude pro mě, nebo ho bude chtít někdo přivíst? Nic tady u toho nevidím. Nejde vyměnit, takže to bude v rámci nějakého úkolu. Takže teď jsem tady. Hodíme sken, teda zase. Aktivní radar za 4. Tady se mě to, no tamhle už to není pěkný ten terén. To s tímhle vlkem by to stálo teda za houby. Jde o to tohle překonat. Tohle překonat a tamhle je cesta. A tady mají střední krátký klády a náhradní díly vrtné soupravy. Koukám druhý. Jo, tady jsem byl. To tady mám, ano. Takže teď se potřebuji dostat nějak. Sem kliknu a je to. Jak to tady vypadá? Blbě, moc blbě. Moc se mi to nelíbí.
Hele, tady je nejmenší hrb, nejmenší, který bych mohl vyjet, ne? Ono tady je takový údolíčko až tam, ale s tím přivěsem asi těžko, co? No to určitě těžko, hele, já tě odpojím. A pak si tě vytáhnu, pokud vyjedu. Vyjeď to. Počkej, tamhle vidím pařez. Super. Super čupr, hele. Tady je skoro, skoro jako cestička. Už se nám zase stmívá, ach jo. Ještě jedna věž. No jo, mám akorát na jeden jediný průzkum. Už. Čas. Máme 13. hodinu. Už vidím něco jako cestu. Ale k tomu něčemu jako je ta cesta, se musím ještě nějak dostat. Že jsem teda fakt zvědavý, jak ty úkoly tady budou probíhat. Bude asi nelehký úkol. Uvidím. Zatím teda tady ten kopcovitý terén dává, dostává, nám Blekto, vole, Brepto, Blekota, Blekota Bertus. Dává mi to tady docela zabrat místama. Kvůr, když se člověk chce dostat k těm věžím, blbě přístupným. Tady teď ty šutry, no tak náklad, jak si poradí určitě líp než tady tenhle auto. Zahní vole doleva, pak zahní vole doprava. A hlavně jeď. Hele, tady se bude nakládat dříví. Pak je cesta kde? Ty vole, ona tady není cesta, jo? No do prdele. No, zajedu se a uvidím, ale pochybuji, že to vyjedu. Nejhorším dopadne jako minule. Prostě se nějak někam překulím a bude to. Překulím, odkulím. Hargo, co tam děláš? Ty vole, to je teda... Kdo sem dal ty pořezy? Hrgot. Jo, dobrý, ale poškodil mi nádrž. Tak, teď jsem tady u nějakýho něčeho a... Tady asi konečná, tyjo, protože... Protože bych potřeboval tady doleva nahoru. Jako tuhle skálu, to je nesmysl vět. Tady to vypadá tak nějak trošku nadějně, no, ale... Já ten...
Radar potřebuji s sebou, to je ta prdel. No, a teď jsem se tu zasek. A už mě nikdo neodsekne, co? Hele, tenhle kousek vět, jenom tenhle kousek, no. Já zase tady budu na tom klouzat, už to vidím. Stoj! Stoj, tady se nechytnu. Teď se chytnu, jo. Teď se chytnu. Aha. Tamhle vidím chaloupku. Ještě nemám vyhráno, ještě nejasej. Ty vole, tak kokocky tam. Kudy nám tady je do prdele? Tady se nás převrátím jako prd. Hele, cesta jo. To je jako fakt jo. To je jako fakt jo. Asi jo, no. Ale kuž, co blbneš, vole. Vytáhni ho. Super. No tak tady se asi muselo pěkně bydlet, jako výhled teda krásný, nebo ty věčný mlhy v té hře. Každopádně mám další lokaci teda. Další oblast zobrazenou a teď teda mě nezbývá než tady to projet. A dostat se sem a sem a sem. Ještě tady to zobrazit a mám celou mapu. Krása stíhá nádheru. Takže tímhle tím to ukončím, já si tam přejedu pak do té další části a budu pokračovat zase příště. Takže doufám, že se vám líbilo, dneska asi moc ne, trošku nuda. Tady mám teda tohle auto, jaká pak mise to bude, no teď to zjišťovat nebudu. Pak tady zůstane poušť nezobrazená. No a uvidíme se zase příště. Takže ještě jednou, když se vám video líbilo, dejte like, napište, sdílejte, je tam tlačítko sdílet, no a uvidíme se příště, takže se mějte a čus.